Tomáši, domácí utkání s Třincem, prohráli jste 2-6, jak zhodnotíte utkání? Jo, tak v první třetině nám se nám to úplně nepovedlo, že jo, prohráli jsme 2-0, druhý jsme to dotáhli na 2-2 a do třetí třetiny jsme šli v podstatě úplně s něčím jiným, než jak to dopadlo, no. Jste přitom do toho zápasu nestoupili úplně špatně, byl to hodně aktivní výkon, ale paradoxně z branky vstřelil soupeř. Jo, to jo, ale my jsme celý zápas dělali zbytečné chyby, nám měli snad kolikrát 6x na bránu, to se nesmí stávat. Takže nevím, jestli jsme si zasloužili dneska vyhrát, ale padlo to, jak to dopadlo. No. Ten vítězný gol padl v přesilovce, vlastně jediné přesilovce Třince za celý utkání, víc vyučených nebylo, bylo to třeba speciálně, jste se na to připravovali, nefalovat, přece jenom Třinec má ty přesilovky výborný. Jo, tak tohle, že tohle padlo po, tam vlastně to dostal na jedničku, to nebyl žádný vzorec prostě. Takhle to jim to vyšlo a bohužel, no, škoda, jedna přesilovka, jeden gol, to je blbý skóre. Ty osobně dneska si vstřelil branku, dostal ses na přesilovku, je to i ta pozice, která tobě sedí hrát i v té početní převaze? Jo, tak já si myslím, že to chce asi každý, kdo hraje hokej, že hrát na přesilovce, hrát co nejvíc a já jsem za to rád a doufám, že to takhle bude pokračovat. No.